Čau, dneska jsem tady opět s Matesem. Ahoj. Víceméně po dlouhé době jenom s Matějem, že? Ano. A dneska jsme si připravili video, které, abych řekl pravdu, inspiroval jsem se trošku ze zahraničí, ale řekl jsem si, že to bude fakt super nápad, protože dneska, Matěj, ukaž ty papírky. Ano, bude teda o to, že máme tady dva papírky, takže zde máme, na první máme vypít. Ano. Na druhém nevypít, to vám už asi nebudu ukazovat. To neřeš už. A o co půjde teda? Půjde teda o to, máme tady přesněji 6 věcí, 3 věci z toho jsou dobré, jedna se teda o nápoje, ano, máme tady i 6 skleniček. Ano, 6 různých, vlastně stejných, ale prostě ať to nemusíme potom po jednotlivých částech vyplachovat, tak tady máme 6 těch. Opět budeme vlastně losovat z té misky, že jo? Ano, takže já už to tady rovnou bez nějakých zdržovacích blbostí udělám to, co děláme vždycky. A budeme se střídat, vždycky začneš první ty, já budu mít to druhé a potom začnu já a ty budeš mít to druhé. Takže já bych řekl, že na začátek můžeme začít s dobrou věcí. S tou dobrou, tak já asi vemu tuhle Coca-Colu. Ano, a půjde teda o to, že my to nejdřív nalejeme vždycky do té jedné skleničky a nejde o to, abychom to vypili celé. Ale když to budou prostě dobré věci, tak samozřejmě si můžeš napít kolik chceš. I té špatné věci, ale to asi nebudeme tak rádi pít. Ale věřte mi, že tady budou dneska zvláštní kombinace, že? Já to teda naleju. Takže první máme kolu. A mám dát celou nebo půlku nějak, jako ať se tím neplýtva. Hej, jedno, prostě dej nějak. Stejně to tady pění, nech tak. Jinak mimochodem, měli jsme s Ondrou kebab, takže nevím, jestli to je úplně dobrý takhle. Nebyl to úplně dobrý nápad, protože teď jak víme, co tady budeme pít za ty hnusy, tak nejsem si jistý, jestli to byl dobrý nápad. Každopádně. To víčko, jenom já to zavřu. Takže už tady máme kolu a jdeme si vylosovat, jestli budeme pít nebo ne. Takže vem si první. Nedívej se do toho vůbec. Já bych rád chtěl pít, protože tak mám rád kolové nápoje, že jo? Kola je super, přijdou horší věci. Můžu otevřít? Počkej, otevřeme to najednou. 3, 2, 1. Ještě ty se nějak za to úplně za to. Vypít. Jaj. Takže na zdraví, doufám, že pijete s náma něco dobrého, jak by řekl, jdeme žrát. Co je, jsi naštvaný? Nebo i pak bude dobrá věc, teda špatná věc, za to už si můžeš klidně vypít. Teda aspoň myslím, že ti to vyjde. Dobrý, nejsi na další kola třeba už. Vážně jsi mě teďka naštval. Já nevím, proč bych tě měl naštvat, když je to samozřejmě osud. A děláme to radši, ať to nejde poznat, že jo, po hmatu, Matěji. Mezi tím, co si to tady budu dopět, Matěj, i když teď bych měl představit já, Matěj vám bude představit druhou věc, která už nebude úplně dobrá. Takže další věc je tady tenhle, nevím, jak se to vyslovuje. Worcester, ukaž to na kameru, lidi budou asi vědět, co to je. Je to takové něco jako, dejme tomu, takové ostřejší magi nebo něco takového. Samozřejmě nebudeme to pít jenom tak samostatně. Přesně, bude to s vodou a na tu vodu jsem zapomněl, takže může jít asi na to. Takže mi to tak bude stačit, já si to tady uložím, jdu pro vodu, kolik tam mám dát, zase tak půlku a pak to dolijem nějak tím Worcesterem. Jo, jo. Dobré. Ježiši, to fakt smrdí, Ondro. Aha, tak to není ani to, co jsem říkal, já to není vůbec magi. Já ale to voní, no nic no, dej to tam. Ježiš, reálně mě z toho natáhlo teďka. Tak doufám, že teď budu mít štěstí a budu mít nevypít, jak se říká. Asi dobrý, ne? Ne, ještě. Pak to dolejeme tou vodou. Dobrý, no, už to asi bude stačit. A dolí to doplná tou vodou. Takhle to máme a dolijeme to teda vodou, jdu na to. Jo, a studenou vodou. Moment. Jiná taková menší suvka, chtěl bych pozdravit moji dobrou kamarádku Erhulku, takže zdravím tě a už čekám na Ondru, až přijde. Tamo, mám to tu? Ty to vypadá, jak taková druhá kola mi přijde. Máme to tady, musíte nám věřit, je to opravdu ono a no ne, nevypadá ta kola, pro porovnání teda asi. Jo, je to světlejší. Takhle, jsem vzal ještě ložičku, abych to mohl lehce zamíchat. Smrdí to. Smrdí to hrozně. A můžeme to vypít celé? Pro to smrdí. Jsem říkal, že právě nemusíme. Jde úplně na to, že? Na kupé. Jinak trošku mi to teďka připomínalo, že je takové to koření v té čínské polívce. Jo, tak to jo. Mi to takhle. A jsou tam kousky. No nic, já prostě. Ty si losuješ, jo, ne? Takže ty mi to zamícháš. Já to zamíchám. Dva papírky. Jsou tam? Jsou tam a můžeš jít na to. Prosím. Teď se fakt modlím, lidi. Jsou tam dva, a který si vezmu, je ten dva. Teďka si. Lidi, já mám, asi to nepůjde, ale vidíte, že to je další název, je tam nevypít. Tak. No nic lidi, tohle konec videa, pokud se vám video líbilo, dejte like. Přesně tak to není a Matýsku, když už si nepil předtím, jak jsem říkal, teď se můžeš napít. Ty vole, já to nejřív jenom takhle zkusím. Tohle fakt nedá vypít. Je to moc? Mhm. A je to kořeněné, nebo jaké to je? To chutná jak to?
Vidíte lidi, Matěj se napil fakt málo, ještě se zacpaným nosem a nedá se to, no. Vidí, ono to chutná jak taková ta slaná voda, jak se to jmenuje. To je Vincentka. Jo. Vincentka, ale ne, Vincentka, ale tak s miliardou solí asi. No. A je to fakt hrozný. Ještě jeden malý log, aspoň ať se neřekne, že jsi neskusil. Já jsem tady úplně naklik vypil tu kolu a Matěj má problém tady s nějakým Worcesterem. Dobrý, necháme tak? Jo. OK, tak jdeme na třetí věc, teď bude opět dobrá a já si myslím, že budu ale teďka pít já, že? A jestli budeš pít ty, tak budu opravdu naštvaný. No, co tady máme? Jako další věc tady máme tenhle energy drink Big Shock a abych pravdu řekl, tak já energetiáky miluju. No, řekni to story, ale neříkej to úplně jakoby dopodrobna. No, ne story, ale tvůj životní cíl, jaký je denní, jakoby, energetiáků přibližně? Většinou to bylo tak, že jsem třeba dal i 5-6 energetiáků za den. No, to není nic, sice čím by ses mohl nebo měl chlubit, ale je to pravda, no. Přesně tak. Já to teda otevřu. Neexistuje lepší zvuk než tohle. Nalejeme si tady, řekl bych tak opět polovinu, ať si to pak můžu dopít úplně v klidu domova. Tak, zatím to necháme tady, protože co se teď děje, je to, že dobere první ty. Takže já ti to zamíchám. Já ti přeju fakt štěstí, aby ses napil, protože teďka úplně si nejsem jistý, co tam bude. Ježiši. Já to se. Co, nevypít? Já mám vypít. Takhle, ono jsou videa, nebo jsou dny, kdy se člověku daří a jsou dny, kdy se nedaří, takže takhle to můžeme udělat. Ne, to pryč, kámo. Prý na zdraví. Ne, sorry, já si s tebe nechci dělat srandu, ale každopádně na energy drink moc ani chuť nemám, abych řekl pravdu. Můžeš mě udát třeba? Nemůžu, bohužel v pravidlech hry je to, že ten, kdo má vypít, pije. Já tam dám ty papírky. A tohle schovám tady. A vychutnávej si to, že ještě pomalinko vyzveme. Co je? Nic. Já za to nemůžu, že mi to vyšlo, ne? Furt. Ale ten Big Shock, máš rád Big Shock? No. No jako mám rád Big Shock, ale nejradši mám ten Tiger a takhle. Dobře, stačí mi to, protože já se nedivím za ten Worcester, protože ty jo, když tak vezmeš, tak jsme fakt byli na tom kebabu a není nám dobře, že moc. Lidi, teďka už to vidíte, tady máme tady mlíko polotučné, 1,5% tuku. Ano, ale nebude to tak jenom samo o sobě. Bude to s tou kolou teda tady a já jsem to teda ještě nikdy neměl. Ty jsi to neskoušel? V životě, ale pár jakoby videí, jak jsem viděl třeba na TikToku nebo tak něco, tak jakoby nic moc prej. Není to úplně nejlepší, ale není to určitě tak hrozné, jako byl ten Worcester. Tak či tak určitě teď budu pít já, protože já se tady Matějovi celou dobu vysmívám, že? No, každopádně, dám je to asi půl na půl. Jo, dám tam to mlíko, no. Akorát nevím, jestli to bude dobré, protože teplé mlíko, nejde z toho vezmu. No, není z lednice, protože jsme ho právě koupili. Dobrý. Dobrý. Tak, máme tady tolik mléka zatím a dolijeme to trošku kolou a uvidíte hned v průběhu, jak to začne měnit barvu. Ondra, mám takový pocit, že v jednom videu si to hnepil, ne? No, možná i ve více videích bylo to nějaké úkoly fanoušku nebo něco takového. No. A jak říkám, no, ono to není nejhorší, ale prostě ideální to taky. Už to mění tu barvu do kakaova. Tak, drink je připraven a my si můžeme... Jak to chutná, Ondro? Nevím, to se nedá úplně popsat, no, kdo to neměl, tak to nepochopí, to počkej. Je to nechutný? Ne, ty moc ne. Jo, tak... Takže teďka si losuje Ondra opět a zase? Není to tak nechutné, jak se může zdát, ale zase není to úplně něco, co bys prostě chtěl pít, jo? No, mám. Takže se budu mít vypít, ne? Mám to já, no. Dobrý. Ach jo, to už asi po druhé nebo po třetí, co to budu zkoušet, ale tady to zkusím trošku víc, když mi není prostě úplně dobře z toho. No, takže jdeme na to nějakým způsobem. Ty se ptal vlastně, jak to chutná. No. Chutná to tak, že si musíš představit takové trošku, dejme tomu, zkažené mléko, které prostě perlí jako Coca-Cola. Já jsem nikdy zkažené mléko neměl. Aha. Tak asi jsem zase jediný, kdo pije takové věci. Lidi, co se tady třepe? Tlačítko lajku. Co to tady hoří? Humy? Vítku. Stačí mi to, protože ještě před sebou máme dva drinky. Teď bude dobrý, že? Pokud se nepletu. Jo, teďka bude dobrý. Jo, já to mám pomíchané trošku, tak moment. Já se toho trošku bokem, jak si říká. Ano. Takže jako další věc, tady máme tenhle juice multivitaminový. No. Je tam ten pomeranč, jablko a takhle, že jo? Ano. To promíchám, rovnou nalivu, jak se říká. Jinak já osobně moc juicy nepiju, jakoby, co se takhle týče. Ale tohle je samozřejmě ta z těch dobrých věcí, i když... To bych si dal, jako, i když to nepiju moc. Jo? Tak ty si nic dobrého extra neměl, že dneska? Ne, vlastně nic neměl dobrého. Ne. Takže máme to tady takhle a kdo teď losuje? Jo. Dobře, tak já ti to zamíchám, to dej dolů. Ale bych si fakt něco dal, nebudu koukat. Něco by si zdal, ale jestli to bude tak, jak to je, to samozřejmě nevíme.
Protože Ondra bude mít vypít jako vždy. Já tam mám vypít tentokrát. Co ne? Ano, mám tam vypít. Ne, já tam mám vypít, ne. Já tam mám vypít, koukaj. Jo, já tam mám nevypít. A? No je to skoro stejná, akorát je tam to ne. No tak si dej juicy, no. Tak na zdraví. No, doufám, že ti chutná multivitamin. No on to vypije pěkně na ex, že? Tohle jo, ale když jsem měl Worcester, ne, to prostě nemůžu. Tak pokud jste se lidi dívali na toto video, což jste asi dívali, tak vám řeknu, co bude následovat jako šestý poslední drink. Všechny věci, které jsme tady měli, úplně všechny, jak ten Worcester, jenom trošku mlíko, energy drink, dohromady a to bude jako brutální. Dohromady a Ondro, já jsem ti o tom ani neřekl, no. Připravil jsem si takovou speciální věc k tomu, já se proto nakloním. Tak. Co? Paštíka Majka. Jako do toho? No, do ty toho. Ty jsi asi zbláznil, ty vole. A já bych to udělal tak, že vlastně tady je ta lžička. No. Takže já to bude všechno z toho smíchané, tak kousíček té paštíky bude muset ten daný člověk sníst. Jo, jako, za, jako hned jakoby to, jo? No hned, ne, jakoby, jako napít se toho hnusu všeho. No. A pak prostě si dát kousek paštíky a sníst. Jako to fakt kousíček stačí. Jako já nevím jak tobě, ale mi už celkem... My taky a navíc měl jsem kebab, že jo? Ondra taky. A už cítím, jak se mi tak trochu ten kebab vrací. No, tak to je super. No, tak to zamíchej. Já už tady mám všechny ty věci. No, už to tady no. Podává. Tak, máme tady kolu, džus. Ježiš, Worcester, toho tam dáme málo, ale. Mlíko. Big Shock, Energiak a vlastně ta paštika, a potom. Zde máme tohle. Takže jdeme na to nějak, já to tady... Tak já začnu Big Shockem, jestli no. Můžu. Můžeš samozřejmě. Jo. Vždycky trošičku, jo, tak jo, si to to. Takhle třeba. No tak trošku víc asi. Trošku víc? Jo. Tak teď tady dávám tu kolu. Jo, částečně, tak nebo ještě? Dobrý, dobrý. Necháme tak, ale málo jo. Fakt jenom málo tady dáme, možná teď říkáte, že jsme... Jak se říká, slabotky, ale... Ale tohle, kdybyste to tak... Zkuste si to, že jo? Tak, to je další věc. Teď tady máme poslední vlastně mlíko. A džus ještě, ne? Džus si tam nedal? Ne, ne, aha, ne. Aha, takže mlíko. Džus a paštika, no. Dobrý, no bylo ještě víc, ne? Ne, dobré. Wow, už nám to tady zase to. A ještě dolí teda... Už to začnu míchat. Ne, ještě to nemíchej. Ty vole. Já tam dám ten džus. Dej tam ten džus, to je hnusný teda. Můžu? Mhm. Já, počkej. Naopak, kamo se to dává, jo? No, sorry. Dobrý. Barvu to má jako, nechci říkat co úplně, protože... Třeba si představte, že bychom stvořili nějakou novou chemickou látku a tohle by vybouchlo. Teď si vím, že fakt by to bylo úplně jak... A chemikáři by ti úplně děkovali, ne? Úplně bys dostal Nobelovku. Je to tady takhle připravené. Matěj, my si jdeme zamíchat nejdřív, ať víme už, kdo to bude pít. A dáme tam tu paštíku, Ondro. Ty si teďka to... Jo, sorry, no. Prosím, ať to nemusím pít. No, já už mám. To už teď úplně do prdele. Spadlo to? Ne. Já mám vypít! Fakt. A jaže, já mám sníst! Že já jsem takový idiot, že do tady toho hledu. No, tak si dej tu lžičku. Takže já tady mám tu paštiku, že jo? Na lžičce. Tady ten drink. No, ten je krásný. Vlček. Tam je tolik vrstev, že to člověk neviděl. Tyjo, to voní docela dobře, voní to jak bonbonky a nějaká pola nebo něco. Jo, jak takové ty třeba kyselé žížalky v tom energy drinku. No tak pojď, to zvládneš, že? Já nejdřív zkusím. A ty to fakt máš špatný. Tak tohle je hodně dobrý. To fakt? A ten Worcester jste tam jde cítit? Trošičku, no hodně celkem. Fakt celkem dost ten Worcester, ale je to hodně dobrý. Je to Worcester, ne Worcester? Mhm. No a zapij to ještě pěkně. Teď se neřekne. Dneska si trpěl, Matěj, myslím si, že příště mi to karma vrátí, jak se říká. Já nevím, já se na to jenom dívám, jak to pije a jí. Ty si ne, počkej, tam je úplně... Já to vidím, no. Už to nech, prosím, ty mě fakt jako blbě za Matěje. Tak a teď lidi, jak se říká, možná půjdu na záchod. No to se říká a bude to pravda. Fuj, teďka se mi... Dobrý? Teďka se mi z celého videa se běhly ty chutě všechny. No, lidi, vy si to nedokážete možná úplně představit, teď to tady vypadá fakt zvláštně. Každopádně pro dnešní video to bude všechno asi. Ano a opravdu tohle doma neskoušejte. Tohle radši fakt ne, tohle není úplně dobrý nápad. Jak se říká, my jsme profesionálové s tímhle merchem na děsivýclown.cz. Přesně tak, nabíhej do linku. Každopádně, pokud se ti toto video líbilo a vlastně líbí se ti takový styl videa, chtěl bys, aby tady s Matějem bylo více podobných challenge, možná i brutálnějších, kde bych příště trpěl více já možná. No. Ty máš vždycky štěstí, ale... Vždycky ne, když jsem točil nedávno zvířecí jídlo se Šimonem, tak všechny zvířata až na poslední jsem jedl já. Mimochodem... Prostě to jídlo. No.
Mimochodem, když jsem takhle trpěl, tak zase mě můžete sledovat na Instagramu, že jo? Ano, samozřejmě, Mates, podtržítko Mates, budete to mít tady v popisku, můžete sledovat i mě. A co jsem chtěl říct je to, že pokud se vám tyto videa líbí, tak určitě lajkujte, pište do komentářů další nápady, co bychom mohli natočit. Pokud se vám to nelíbí, tak samozřejmě dislike, to nějak pochopíme. Ale pokud se vám video líbilo opravdu hodně, tak můžete sdílet třeba na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska byl Ondra a Matěj, degustátoři extrémně nechutného pití, a u dalšího videa zase čau.